Místní bude bulvár ze šperky asi, ty vole. Tvoje ryba za 23 tisíc juanů. Někde tady? Hehehehe. Ne. Jak se tady furt troubí, ty vole. Právě.天下美食，人间美味。湖南招待外宾的金牌小吃，长沙臭豆腐。我们的臭豆腐不好吃，现场到长沙的朋友不吃长沙臭豆腐等于白来。现在长免费，到长沙的朋友不吃长沙臭豆腐等于白来。现在不用去长沙，就能吃到正宗长沙臭豆腐。欢迎大家品尝。 Nějaký vepřové. Dobré. A moje oblíbené chobotničky. Je dobré. Tak jsme se dostali k našemu hotelu, kterým jsme trávili 11 dní karantény. Takže to tady vidíme, naši křižovačičku. Tady si to večer ještě vám blejskrem, jak se to zase rozsvítí, ale už ze země. Tady je naše oblíbená socha. A jdeme tamhle do Maga, do našeho toho na pivo. Tam jsem někde byl, no. Tvoje Ferrari, ho. No. No jo, jdeme. Tak Tomáš, ty jsi koupil auto, jo, teda, za to, jak jsme to udělali, jo. Za tu linku, ty jo, no. Co? Takhle předáváme linku. Nebo je to nějaká otevíračka? Ještě se to, hele, ještě se přisedem na nějaký to. A kam jdem teda, jdeme. Hmm.
Tak se přisedeme k tomu, ne? K tomu nějakému bláčovi, ne? Jako, Evropani, pojďte, jak je pohostina. Asi jo, no. Co?啤酒，啤酒，啤酒，啤酒干嘛？他们要消费。没有房啊，你在上哪消费啊？我还没营业是吧？没有，他没有包厢给他。就全部订完了。对啊。那刚才他也是不容易的。对，虽然也爆满，但是。Tak já kdybych měl data, tak to rozjedu, no ale. Já se tady aspoň podívám. Tak ta linka nevyšla, no, to je v prdeli, no, tyhle, ten, takhle když to, to je výkon, no, tohle, no, proto ty vole, to taky tak vypadá, no. Tak došlo na kostičky v Číně, když nám je sem hodili na stůl, ale. A koukejte, co mi v Číně natočili za sajdra, ty vole. Co mám za kapáka, vole. Já piju džus tady. Tohle byl docela dobrý bar, dobrý podnik. Konečně tady neměl kosničáky.
selfiečko, pojď, dáme. Thank you.